Toto je příběh skutečného útěku z vězení sestavený podle výpovědí účastníků novinových zpráv a veřejných záznamů. Některá slova a scény byly z dramatických důvodů změněny. Jižní Afrika 1976, brutální rasistický režim. Bojovníci za svobodu jsou uvězněni jako teroristé. Mám nápad. Najdou cestu ven? 10 dveří. Na útěku. Útěk bojovníků za svobodu. Kapské město. Jižní Afrika 1976. 2 muži bojují proti represivnímu režimu vlády. Chodit po ulici s výbušným zařízením v ruce. A nevědět, kdy bouchne, bylo opravdu příšerně děsivé. Bylo to strašně hlasité. Představovali jste si, že to slyší všichni kolem. Představoval jsem si, že ta bomba tiká stejně rychle jako moje srdce, které bylo jako o závod. Byla to bomba s letáky. Vzkazy byly určené Afričanům. Byly docela neškodné. Nikdy jsme tím nechtěli nikomu ublížit. Bylo to asi tak silné jako petarda. Letáky povzbuzovaly lidi, aby bojovali s vládou. Byl to jediný způsob, jakým jsme mohli šířit své poselství. Byli jsme velmi hrdí, že jsme dělali něco smysluplného. Věděli jsme, že v tom budeme pokračovat, dokud nás nechytí. A kdyby nás chytili, prohlásili by nás za teroristy. Přišli ve 2 hodiny ráno. Věděl jsem, že nás dostali. Pretorijské vězení, červen 1978. Byla to velká porážka. Porazil nás náš nepřítel. Nemohli jsme v boji pokračovat. Tim dostal 12 let a já 8. Bylo zdrcující, jak dlouhé nám dali tresty. Měli jsme být zavřeni až do 40. Celou tu dobu, kdy lidé zakládají rodiny. Ale ještě než nás odsoudili, rozhodli jsme se, že utečeme. Neměli jsme ani tušení, jak to bude těžké. Bylo to vězení s maximální ostrahou. Bylo tam mnoho bezpečnostních opatření, aby se vězni nedostali ven. Byla tam celá řada bran. Mnoho kovových mřížových dveří. Plných kovových dveří. V noci byli na dvoře psi. Velcí němečtí ovčáci vycvičení tak, aby zaútočili na každého, kdo se k nim přiblíží. Vypadalo to dost děsivě. Všechno bylo tmavé a všechno bylo pochmurné. Museli jsme se dostat ven. Hned první den jsme začali sbírat informace o možných únikových cestách.
Na jedné straně vězeňského dvora byl 6 metrů vysoký železný plot. I kdybyste ho dokázali přelézt, dostali byste si na další vězeňský pozemek. V té době bylo v tom vězení jen 10 politických vězňů. Všichni říkali, že je to jedno z nejzabezpečenějších vězení v Jižní Africe. Nedá se odsud dostat. Musel existovat nějaký způsob. Nejdřív jsme se museli dostat z našich cel. Když se soustředíte, počítá se všechno. Podíval jsem se na ten zámek. Uvědomil jsem si, že abych se dostal ven, musím k němu vyrobit klíč. Možná to zní naprosto neobvykle, ale říkal jsem si, že bychom to třeba mohli dokázat. Nejsem zámečník, ale dříve jsem otevíral zámky zadních dveří kouskem drátu. Velmi dobře jsem rozuměl tomu, jak zámky fungují. První otázkou bylo, jak ten klíč vypadá. Jaký má tvar. Dostal jsem nápad. Vzal jsem papír a nůž, který jsem měl na mazání másla na chleba. Tlačil jsem ten papír do zámku. Získal jsem tak hloubku zámku. Stejně dlouhý musí být i trn klíče. To byl začátek. Po snídani jsme museli pracovat v truhlářské dílně. Přemýšlel jsem, jestli se dá udělat klíč ze dřeva. Věděl jsem, že Tim má velmi zručné ruce, ale pochyboval jsem, že to bude fungovat. Začal jsem vyřezávat pár dílků dřeva. Jeden na hlavu a jeden na trn klíče. Museli jsme je vyrobit přímo pod dohledem dozorců. Prostě jsme doufali, že nás neuvidí. Většinu toho klíče jsem vyrobil v dílně během prvního týdne. Ale musel jsem ho propašovat do cely. Musel jsem to risknout. Všechny díly klíče a nástroje, které jsme potřebovali, tedy trojhranný pilník a lepidlo, jsem dal do termosky. Vešli se do ní dobře a nechrastili. Bylo to nebezpečné. Prováděli pravidelné kontroly. Srdce mi prudce bušilo. Myslel jsem si, že to skončilo hned na začátku. Prošlo nám to. Prvním úkolem bylo klíč zmenšit, aby se vůbec vešel do klíčové dírky. Strčil jsem klíč dovnitř a otočil jsem ho. Nefungovalo to. Ale dřevo je velmi dobrý materiál. Když ho otáčíte, kov na něm zanechá značky. Vidíte, kde se klíč zasekl. Vzal jsem ten pilník, který jsem si přinesl. Zámek jsem měl přímo před sebou, takže jsem to mohl pořád zkoušet. Brousíte ho a brousíte, dokud nemá správný tvar. A bylo to. Ty dveře se úplně hladce odemkly. Nemohl jsem tomu uvěřit. Byl to úžasný pocit, báječný. Ale byl to jen začátek.
Jestli jsem si myslel, že bude snadné utéct, nemohl jsem se víc mýlit. Za těmi dveřmi byly plné kovové dveře. Problémem bylo, že klíčová dírka byla jen zvenčí. Nedalo se k ní z cely nijak dostat. To bylo naprosto nemožné. Abychom překonali zámek na druhých dveřích, museli jsme se k němu dostat z chodby. To jsme museli udělat v pátek, kdy chodbu vytírali vězni. Měli jsme plnou podporu ostatních vězňů. Všichni věděli, co plánujeme. Já jsem měl poslouchat, jestli po schodech nejde nějaký dozorce. Přinesl jsem si dřevo víceméně ve tvaru klíče. Nebyl jsem si jistý, jestli to bude fungovat. Vyzkoušel jsem to a viděl jsem, že se uvnitř zarazil. Zase jsem si vytáhnul pilníček a brousil jsem. A fungovalo to. Zámek se otevřel. Vyrobil jsem tedy druhý klíč. Bylo to tak snadné, bylo to úžasné. Ale když jsem chtěl dveře zase zamknout, nedal se zastrčit. Západka pořád trčela ven. Zaseknul se. Byla to úplná katastrofa. Jak dozorci vysvětlíme, že ze dveří trčí západka? Srdce mi začalo bušit. Měl jsem ten malátný, prázdný pocit. Tim Jenkins zkouší dřevěný klíč, ale zámek se zasekl. Dozorci se blíží. Pane bože, už jdou. Zjistí, že jsem se pokusil odemknout své dveře. Dají mi dalších 15 let za těch 5 minut radosti. Slyšel jsem, jak se blíží. Nevěděli jsme, co s tím dělat. Tak jsme to tam nechali. Dozorce našel tu vystrčenou západku. To všechny vyděsilo. Ale pak jeden z dozorců začal vyčítat dalšímu, že ty dveře neumí odemknout. Bylo to velmi těsné. Po té děsivé příhodě, když se Tim snažil vyrobit druhý klíč, jsme se rozhodli, že to budeme dělat jen, když jsou dveře zavřené. Dveře od cely sice měly malé okénko, ale to bylo hodně daleko od klíčové dírky. Nemohli jste k tomu zámku dosáhnout. Prostě jste neměli dost dlouhé paže. Zarazilo nás to. Nemohli jsme na nic přijít. Pak mi jednoho dne něco došlo. V každé cele jsme mohli mít koště, abychom si mohli ráno zamést. Napadlo mě, že bych ten klíč mohl připevnit na konec toho koštěte. Vzal jsem si kus dřeva a do něj jsem vložil klíč. Pak jsem to dřevo připevnil na konec koštěte. Byl to velmi jednoduchý mechanismus. Něco jako klika na parním motoru. Mohl jsem ten klíč zasunout do klíčové dírky a pak jim prostě otočit. Fungovalo to. Fungovalo to tak hladce a snadno jako na prvních dveřích. Mohl jsem dokonce vyjít ven. Stevene, fungovalo to. Tim mi řekl, že to půjde. Byl jsem nadšený. Byl to velmi emocionální okamžik.
Mohli jsme se dostat z cely na chodbu. Začali jsme uvažovat, jak daleko se dostaneme. Třeba bychom se mohli dostat ven z bloku a na vězeňský dvůr. Pak by bylo možné cokoliv. Za dalšími dveřmi, za třetími byly dveře na konci našeho bloku. Mohli jsme se tam dostat jen v pátek ráno, když jsme v bloku uklízeli. Byly to plné dveře. Podíval jsem se klíčovou dírkou na druhou stranu, jestli tam někdo není. Nikdo tam nebyl. Nejdřív jsem vyzkoušel klíče, které jsem už vyrobil. Bylo to velmi nebezpečné. Pokus o útěk brali velmi vážně. Zase bych šel před soud a dostal bych další trest. Nemohl jsem tomu uvěřit. Byl potřeba úplně stejný klíč jako na první dveře. Připadalo mi to šílené. Znamenalo to, že se dostaneme z našich cel a z našeho bloku. Byl to obrovský pokrok. Úspěch se třetími dveřmi probudil úplně novou vlnu přemýšlení o útěku. To, co vám řeknu, vám možná bude připadat naprosto neuvěřitelné. Říkali jsme si, že asi nejlepší způsob, jak uniknout z vězení, bylo přímo hlavními dveřmi. Uděláme si klíč pro všechny zámky. Připadalo mi to jako šílený nápad. Ale rozhodli jsme se, že to uděláme. Ale nevěděli jsme, kolik to bude dveří, ani kam přesně máme jít. Vymyslel jsem plán, jak to zjistíme. Řekl jsem jim, že musím jít k zubaři na ošetření. Uvidím dveře na vlastní oči. A prohlédnu si je cestou ven i zpátky. Byl to obrovský šok. Museli jsme otevřít 10 dveří. 10 dveří? Nemohli jsme se dostat k hlavním dveřím, když jsme museli otevřít 10 různých dveří. Byl to pro nás nepřekonatelný problém. Potřebujeme pomoc. Jeden z 8 vězňů se zdál být jiný než ostatní. Od chvíle, kdy mě chytili, jsem chtěl uprchnout. Přišel k nám a řekl, že se k nám chce přidat. Alex přinesl velkou disciplínu a ochotu udělat cokoliv. Myslel jsem, že útěk je pro každého z nás povinností. Stal se naším nejlepším kamarádem, protože jsme mluvili jazykem, který chtěl poslouchat. Takže tady jsou naše cely. Měli jsme klíče k našim celám. To byly první a druhé dveře. Třetí dveře, dveře do našeho bloku, jsme dokázali odemknout. Pod schody byly 4. dveře, které vedly do administrativní sekce. Za nimi byly 5. dveře. 6. dveře vedou z administrativní sekce, ale jsou hned u hlavní kanceláře. Věděl jsem, že ty budou složité. Pak dveře číslo 7, 8, 9, potom pár schodů a 10. dveře. Poslední dveře, které nám stály v cestě ke svobodě. Já jsem chtěl jít stále dál, chtěl jsem řešit problémy a překonat vše, co by nás mohlo zastavit. Když jsme sešli se schodů a vstupovali jsme do administrativní sekce, prošli jsme 4. dveřmi. Těmi dveřmi jsme procházeli několikrát denně. Brzy ráno. Na oběd a z oběda. A to samé večer.
Ty dveře odemykaly a zamykaly přímo před mýma očima. Takže jsem věděl, jak je ten klíč asi veliký. Vyrobil jsem si na ně základní klíč. Jednoho dne se nikdo nedíval a nebyl tam žádný dozorce. Šli jsme ten klíč otestovat. Kdyby nás v tu chvíli chytili, tak by celý plán samozřejmě skončil. Bylo to velmi děsivé. Fungovalo to. Takže jsme měli další klíč. Byl jsem tak nadšený. Celou tu dobu jsem se usmíval. Moc nás to potěšilo. Ale i tak nás čekaly vážné překážky. Aby se Tim a Alex dostali ke dveřím za administrativní sekcí, museli se dostat za dozorcovou kancelář. Od 5:30 večer byl jediný dozorce ve službě zamčený ve vězení. Problém s 5. a 6. dveřmi spočíval v tom, že byli hned vedle dozorcovy kanceláře. Vypadalo to jako nepřekonatelný problém. Ale vzpomněl jsem si na nočního dozorce seržanta Vermeulena. Měl velmi přesnou rutinu, na kterou jste se mohli 100% spolehnout. Každý večer nám docel přehrával interkomem hudbu. Když skončil, vypnul interkom a šel na obhlídku vězení. To byla naše malá příležitost. Takže tady je ten dozorce. Každou noc jde na obhlídku. Prochází chodbou a jde nahoru do našich cel. Když to udělá, musíme se dostat dolů. Jak se kolem něho dostaneme? Museli jsme se někde schovat. Mám nápad. Věděli jsme, že je pod schody skříň. Rozhodli jsme se, že je to dobré místo, kde se 2 nebo 3 z nás mohou ukrýt, zatímco někdo půjde nahoru po schodech. Kdybychom si to správně načasovali, mohli bychom se tam ukrýt a on by prošel přímo kolem nás. Ta obhlídka vězení mu trvala přinejmenším 15 minut. Za tu dobu jsme se museli dostat až ke dveřím číslo 5 a 6, vyzkoušet je a vrátit se do skříně dřív, než půjde zpět. V ten den jsme byli extrémně nervózní. Nejdřív jsme museli v posteli vyrobit figuríny. Pak jsme se museli dostat z cel do přízemí, než hudba dohraje. Věděli jsme, že to bude několik minut trvat. Celá operace spoléhala na to, že s Alexem půjdeme dolů, kde se ukryjeme ve skříni, než hudba dohraje. Bylo to velmi důležité. Nechtěli jsme běžet dolů ve chvíli, kdy půjde nahoru. Nejděsivější bylo, že bychom na toho muže mohli narazit zrovna ve chvíli, kdy půjdeme dolů. Rozhodně jsme se báli, neustále jsme se báli. Museli jste mít dostatečnou sílu, abyste ten strach překonali. Bylo to jako vydat se na úplně nové místo, kde ještě nikdy nikdo nebyl. Bylo to velmi strašidelné.
V každém okamžiku hrozilo, že se něco pokazí. Když hudba přestala hrát, rozhostilo se hrozivé ticho. Každý zvuk byl strašně hlasitý. Uvědomili jsme si, že jsme nepomysleli na jeden detail. Jak máme zevnitř zavřít dveře skříně. Nebylo za co ty dveře chytit a zavřít je. Byl tam jen maličký zámek. To byl jeden z nejděsivějších okamžiků, které jsem ve vězení zažil. Ta chvíle, kdy jsem držel zámek konečkem prstu. Slyšeli jsme, jak vstává ze židle. Bere si klíče, otevírá si dveře a jde po chodbě směrem k nám. Nikdy v životě jsem nebyl tak nervózní a rozklepaný. Kdyby si nás Vermeulen všiml, mělo by to vážné následky. Velmi by je to zahambilo a vybili by si na nás vztek. Slyšel jsem, jak otevírá dveře. Prst se mi klepal. V tom okamžiku se Alexovi museli hrozně potit prsty. Ty dveře se dokonce otevřely. Pomysleli jsme si, že je to konec. Tim a Alex se skrývají ve skříni. Když dozorce procházel kolem, dveře skříně se otevřely. Oba dva jsme se třásli jako osika. Ale dozorce to neslyšel. Byl v naprostém tranzu. Šel nahoru po schodech do našeho bloku. Byl to nesmírně napjatý okamžik. Věděli jsme, že máme asi 15 minut, než se Vermeulen zase vrátí. Museli jsme pokračovat rychle. K našemu překvapení nechal Vermeulen 4. dveře otevřené. To byla další překážka, o kterou jsme se nemuseli starat. Na 5. dveře jsem nejdřív vyzkoušel klíč, který jsem vyrobil k prvním klíčům. Když jsem ho zkusil poprvé, fungoval. A přímo před námi byly 6. dveře. Neměli jsme ani tušení, jaký klíč k nim patřil. Byly jako velká šedá bariéra, jako tajný vchod do skryté kopky. Já jsem zůstal vzadu, abych ho varoval před příchodem dozorce. Dozorce Vermeulen šel nahoru. Hlavy byly ukryté mimo dohled. Z okna do cely neviděl, že jsou to jen figuríny. Vzal jsem si všechny klíče, které jsem měl, a zkoušel jsem je do 6. dveří. Vyzkoušel jsem klíč číslo 2, ale ten se okamžitě zarazil a neotočil se. Trvalo to dlouho, hodně jsem se bál. Zasekl se. Nervózně jsem čekal, než se Tim a Alex vrátí. Snažil jsem se představit si, kde přesně jsou a co dělají. Pak Alex náhle řekl: Čas vypršel, musíme jít. Připadalo mi, že tam jsem teprve pár vteřin, ale prý jsem tam byl 10 minut.
Pospěš si. Alex byl docela nervózní, protože jsem pořád opakoval: Počkej, chci zkusit ještě jednu věc. A Alex řekl: Ne, musíme jít, nemáme čas. Vrací se. Dej mi vteřinu. Museli jsme to vzdát. Museli jsme se vrátit do té skříně. Slyšeli jsme, jak schází ze schodů. Třásla se nám kolena. Slyšeli jsme, jak se vrátil do kanceláře. Vydechli jsme si úlevou. Plížili jsme se zpět do cel. Byli jsme v bojové náladě, ale zároveň jsme cítili, že jsme byli poraženi. Nepřekonali jsme dveře číslo 6. Nebyl to opravdový úspěch. Bylo to velmi zlé, bojovali jsme s myšlenkou, že se nedá dostat ven. Nakonec nás napadlo udělat klíč bez trnu. Tento klíč byl vyrobený z drátu. Dal se použít různými způsoby. Zámek neotevřete krouživým pohybem, ale prostě jen odstrčíte západku. Myslel jsem, že to bude fungovat jako paklíč. Rozhodli jsme se, že to zkusíme. Doufali jsme, že nás to dostane za 6. dveře. Za nimi ale byly stále ještě 4 dveře. Potřebovali jsme víc než obvyklých 15 minut, které trávil na obchůzce. Ty pokusy všechno udělat trvaly hrozně dlouho. Mou prácí bylo zdržet seržanta Vermeulena. Šli jsme dolů a udělali jsme to samé, co předtím. Ale nebyli jsme si jistí, že ten klíč bez trnu bude fungovat. Já jsem se prostě modlil. Strčil jsem ho dovnitř. Museli jste to udělat velmi, velmi jemně. Doufal jsem, že Steven dokáže Vermeulena zdržet, abych měl dost času. Jak dopadl ten zápas, nestihl jsem ho. Seržant Vermeulen hrozně rád mluvil o rugby. 21:14. To jsme využili ve svůj prospěch. Zdržoval jsem ho tak dlouho, jak to jen šlo. Dostanete se na zápasy často? Častěji než vy. Otáčel jsem tu věc, kroutil jsem s ní a tahal jsem za ní. Byl jsem naprosto rozjařený. Byli jsme v malém prostoru mezi 6. a 7. dveřmi. Byla to země nikoho. Neměli jsme ani tušení, co se tam večer děje. Dostali jsme se ke dveřím číslo 7. Něco mě napadlo. Byla to mříž, takže jsem mohl zámek rozšroubovat. Berete tam svoje děti? Ty to milují ty davy lidí. Řekl jsem si, že můžu ten zámek rozbít. Pak bude stačit strčit dovnitř prst nebo i nůž na máslo a zámek se otevře. Mám to. Čekali nás ještě 3 dveře, ale bojovali jsme s časem. Máte dceru? 8. dveře už byly otevřené. Pak tam byly 9. dveře. Byly to obyčejné dřevěné dveře. Vyzkoušel jsem jeden z klíčů, které jsme už měli. A dveře se otevřely. Dobrou noc, pane, děkuju. Už nám zbývaly jen jedny poslední dveře. Dveře číslo 10. Byly to ty samé dveře, kterými jsme do vězení vstoupili. Byly to malé dřevěné dveře, které byste našli na obyčejném domě na předměstí. Ani jsme se ale nepokusili otevřít.
Náš čas vypršel. Vermeulen už musel být na zpáteční cestě. Vyšli jsme ven a zase jsme se skryli ve skříni. Pomysleli jsme si, že máme otevřenou cestu ke konečnému úniku. Ty poslední dveře jsme prostě museli risknout. Tentokrát se k nám měl připojit Steven. Museli jsme přesvědčit někoho jiného, aby Vermeulena zdržel. Dennis Goldberg se považoval za vůdce vězňů. Naším plánem bylo, že se ho Dennis pokusí zdržet co nejdéle. Rozhodl jsem se, že jim s útěkem pomůžu. Našli jsme řešení problému. Našli jsme spínač velmi citlivého elektrického systému. Kdyby zhasla světla, mohl bych ho zavolat, aby je přišel zase rozsvítit. To byl náš plán. Tohle byl ten velký den. Tohle bylo ono. Snažili jsme se potlačit vlastní nervozitu a vzrušení. Předstírali jsme, že to je další normální den. Oblékli jsme si normální civilní oblečení, které tam nechali nějací dozorci. Napadlo nás, že jsme 3 velmi důležití političtí vězni. Brali by to velmi vážně. Ale byli jsme ochotní to riskovat. Alex prošel kolem mojí cely a krátce mi zamával, aby mi dal vědět, že už vyrážejí. A pak bylo ticho. Vypnul jsem vypínač pro jednu část vězení. Bylo opravdu těžké ho zase zapnout, takže nám to mělo dát dostatek času. Seržante Vermeulene, seržante. Zhasla světla. Světla jsou samozřejmě pro bezpečnost velmi důležitá. Byl jsem poslušný vězeň a tak jsem zavolal nočního dozorce Vermeulena. Seržante Vermeulene, aby ta světla zase zapnul. Seržante, světla! Všichni 3 jsme byli namačkaní do té malé skříně. Vešli jsme se tam jen tak. Byl jsem si jistý, že nás v té skříni chytí. Nakonec jsme slyšeli, jak Vermeulen velmi pomalu přichází a otevírá 4. dveře. Zatracená elektřina. Pomalu šel po schodech nahoru do našeho bloku. Vyšli jsme ven rychle jako blesk. Vermeulen přišel. A mluvil se mnou o rugby. Překvapivý na tom byl nepříjemný pocit v žaludku. Zdržím ho dostatečně dlouho? Neodvážil jsem se rozhlédnout, jestli nás někdo nesleduje. Otevřeli jsme 5. dveře. Srdce mi prudce bušilo. Otevřel jsem 6. dveře. Okamžitě jsem šel k 7. dveřím a otevřel jsem je. Pokračovali jsme k 8., které byly otevřené, a pak jsme otevřeli 9. Stáli jsme před posledními dveřmi číslo 10. Vyzkoušel jsem všechny klíče, které jsem měl.
Ani jeden z nich nefungoval. Ty 10. dveře, patetické domovní dveře, se nechtěly otevřít. Byla to naprostá noční můra. Tim, Alex a Steven se snaží otevřít hlavní dveře vězení. Jak si tento víkend vedl váš rugby tým? Další vězeň se snaží zdržet dozorce. Tou dobou už jsem si myslel, že jsem mistr v odemykání zámků. Otevřu jakékoliv dveře. Snažil jsem se tyhle dveře otevřít, ale prostě mi to nešlo. Úplně mě to vyvedlo z míry. Vermeulen šel dál po chodbě a zapnul světla. Nevšiml si figurín na postelích. Pak dupal dolů po schodech. Budou jejich klíče fungovat, nebo je něco zastaví a nedostanou se ven? Dokážu to. Zkoušel jsem to stále znova. Viděl jsem, že jsou Alex a Steven velmi rozrušení. Jestli nás chytí... Já vím, dejte mi minutku. Řekl jsem, že ty dveře nedokážu otevřít. Musíme se vrátit. Porazili nás. V tu chvíli jsme museli učinit velmi vážné rozhodnutí. Slyšeli jsme, jak se Vermeulen vrátil do své kanceláře, takže byl mezi námi a našimi celami. Otočil jsem se ke svým druhům a řekl jsem jim, že musíme použít majzlík. Ten nápad se mi vůbec nelíbil. Pro mě to bylo příliš hrubé, nebyl to můj styl. Musíme se dostat ven a nezanechat po sobě žádnou stopu. Zvládnu to. S Alexem jsme byli v tomto ohledu zajedno. Prostě to rozbij. Nevrátíme se. Chtěli jsme pokračovat dál. Tým neměl na výběr. Alex začal odsekávat dřevo kolem zámku. Nemohl jsem to snést. Vermeulen byl jen pár metrů daleko. Byl to hlasitý, škrábavý a skřípavý zvuk. Bylo nesnesitelné to sledovat. Každá vteřina nám připadala jako věčnost. Ten hluk byl příšerný, myslel jsem si, že je to konec. Konečně dveře povolili. Byl to úžasný pocit, když jsme se dostali za 10. dveře. Řekl jsem Alexovi, ať jdeme ven. Alex strčil do dveří a otevřel je. Vznášel jsem se. Slétal jsem. Pořád jsme byli v poměrně velkém nebezpečí. Nevěděli jsme, co tam venku je. Měli jsme skloněné hlavy. Byl tam dozorce, který se opíral o auto a mluvil s jiným. Zrovna se chystal odjet. V tu chvíli se nám zastavilo srdce. Ani se na nás nepodívali dvakrát. Viděli jen 3 civilisty. V tu chvíli jsme věděli, že naše přestrojení funguje. Nehoukaly žádné sirény. Nikdo za námi neběžel. Konečně jsme začali cítit tu radost. Usmívali jsme se čím dál tím víc. Zdálo se, že jsme úplně neviditelní. Dokázali jsme to, jsme venku. Všichni 3 muži unikli z Jižní Afriky a byli propašováni na svobodu do Evropy. Všichni dál bojovali za spravedlnost v Jižní Africe.